Takže čau, já jsem Tegel a po dlouhé době vás vítám u dalšího videa. Určitě jste viděli videa na YouTube, kde youtuberi hrají Minecraft na Twitchi, například Parkour, Skyblock, ale ten se hrává teda většinou na serverech, jako je Hypixel, mapy pro YouTube a tak dále. Takže, v dnešním videu si ukážeme, jak stáhnout Minecraft mapu a jak ji importovat do Minecraftu, abyste ji mohli hrát. A já už to nebudu okecávat a jdeme na video. Na stránku Minecraft Planet, kterou jsem vám dal do popisku. Jak můžete vidět, jsou tu i skiny, texture packy a datapacky. Ale to si necháme na další video. Nás tak zajímá kolonka Max, kde si najedeme na mapu, která se nám líbí. Bacha, protože některé mapy nejsou zdarma. Každopádně já si vyberu mapu a kliknu na Download. Pak, já si sjedu dolů a kliknu na Download Minecraft. Potom na klávesnici zmáčknu Windows a R a napíšu procento a procento a kliknu na OK. Najdu složku .minecraft, najdu si do složky Saves a přitáhnu mi tam svět ze stažených si. To uděláme tak, že kliknu právě na složku, kliknu na stažené soubory, si okna a přitáhnu. Klikneme pravým tlačítkem a dáme extrahovat zde. A tohle budeme potřebovat, protože to mám tady, takže to smažu. Tak, a teď se to můžeme jít otestovat. Jak vidíte, mapa je tu a jdeme se připojit. Jak vidíte, jsem zde a perfektně funguje. Všechno je tak, jak má být. Když se tak dívám, tak tahle mapa by se hodila na nějakou Minecraft animaci. Tak, já si myslím, že tohle by bylo z tohohle videa všechno a já se s vámi loučím a u dalšího videa zatím. Čau!